kanálu a vítejte u dalšího videa a u dalšího vlogu. No a dnes tu máme středeční video, které vy uvidíte ve čtvrtek, nejpozději v pátek, nicméně myslím si, že to spíše ve čtvrtek. Teď jsem na Lánech, pokud nevíte, tak na Lánech, tady má sídlo prezident, zámek, nevím, něco se vám to říká ve středočeském kraji. Nicméně teď jsem spíše na cestě do muzea hokejového, nějaká ta hokejová síň, hokejová, nebo něco prostě do hokejového muzea. Je to tady prej nově, ještě jsem, jako jezdím sem každý rok, ale ještě jsem minulý rok to tady ještě nebylo, takže se tam jdu podívat. Nicméně chtěl jsem jít po cestě, ale je tak neskutečný vedro, že jsem se na to vysral. Otočím to tady pěkně teda v chládku. Nicméně další novinky. Tohle video je zhruba po týdnu a půl jako vlogový video. Ještě tam dobíhají nějaký The Long Darky Game nebo Per Taikumi, ale už to je pomalu u konce. Nicméně, teď je to opravdu, ale opravdu neskutečně moc, protože je Gamescon v Německu, tam v tým Kolíně, nebo jak se to jmenuje. No a je to opravdu moc. Včera trailer na Mafiu 3, neskutečný, úplně se něho těšil, ještě jsem ho teda stáhl a ještě jsem ho jednoho dělal svůj channel, aby to prostě mělo za největší rozsah, když to tam teda mělo keci kvůli autorským právům na hudbu. Nicméně Mafia 3 příští rok úplně se nejvíc těším. Co dále takového zajímavého na Gamescom, jak to hodně teda sledují, a tak je určitě Need for Speed, který by měl být teďka v listopadu, asi jo. Nicméně byl tam to trailer nějaký na Need for Speed. Just Cause 3, určitě co nemůžu zapomenout, to je Just Cause 3, na tu se teda neskutečně a opravdu neskutečně těším. Vypadá to, že tam doopravdy ta destrukce a to všechno explodování bude hodně, ale hodně zajímavé, takže na Just Cause 3 se taky těším. No, Winderový Assassin, Sydney Cat, Assassin, no tak tam budou hratelné dvě postavy, nějaká ta, ani nevím, tak jak se ty dvě jména jmenují, prostě dva rozdílní Assassini, budete bojovat v Londýně, moderní Londýn, 19. století to je zasazený, jo, mělo by to tak být. A budete bojovat proti těm templářům a proti těm všem sráčům, takže to je nový Assassin. A co bych měl asi tak ještě novinka z toho herního světa, co teďka byla na tom Gamescomu, tak co se mě vybavuje, jo, tak je ta hra, nějak něco se to jmenuje s Red Bullem a je to od tvůrců Project Carsu. Project Cars asi známe, ta výjimečná závodní hra, realistická ku podivu, jak se na ní všichni těšili. A na Kickstartu před těma dvouma, třema rokama, to je asi třema, ji nakonec vybrali dostatek peněz, no a teď najednou na Gamesconu. Bylo to u té konference, nevím teďka jaké, u EA, asi, nevím. To tam bylo řečeno, a řečeno tam teda bylo, že mají nějakou rovinku, a všichni si mysleli, protože byly nějaký keci ohledně kurva, co tady je. Asi nějaká žaba. Nějaký keci ohledně Project Cars 2, ale to nebylo Project Cars 2. Nicméně je to nějaká letecká hra, akrobatická, takže akrobacie musíte za co nejrychlejší čas. No ničeho nevrazit a tak, takže zajímavá hra od tvůrců Project Cars. Co tam ještě bylo? Jo, jestli víte, jak vyšla ta závodní motorská hra Ride na jaře, tak tam byla nějaká potom, jako od Milestone, od těch vývojářů Milestone, tam byla nějaká zajímavá hra, ale to bylo ohledně, ne motorek, ale ohledně aut, takže to je další věc, no na tom Gamescomu to je teda hruzostrašně, pokud jim tak on se koná 2-3 dny, ten Gamescom, no dneska určitě a zítra. Zítra by teda mělo být oficiální, ve čtvrtek by mělo být oficiální tam nějakou tu 2Kčko, že jo, od Mafie, nevím jak to tam je, jestli to tam přímo bylo něco od těch vývojářů a teďka přesně nevím, jak oni to chcou s tou Mafiou trojkou, ale já jsem řekl, teďka uměl Mafia 2, Mafia trojkou. Jo, něco by tam ještě zítra myslím mělo být, na to se hodně těším, protože jedničku i dvojku jsem odehrál, superový díly. A co by tak ještě bylo? No prostě na tom Gamescomu to je několik Need for Speed, Just Cause, Assassin je prostě klasika, no druhá největší herní akce, když nepočítám, že říkám druhá, ta E1 samozřejmě v Los Angeles je neporovnatelně asi větší. Když jsem teda zatím nebyl ani nikdy na Gamescomu, ani na E1, asi jo, a už ani nevím, jak se ty všechny názvy jmenují u té konference, to je toho tolik. To by bylo asi tak všechno, na Mafiu 3 se těším, bude to zanešeno do nějakého roku 60,
Jo, do nějakých 60. let. No prostě bude to zajímavý, budete tam hrát za nějakého negra italského, něco zanešený s italskou mafií. No a uvidíte tam i Vita Scaletta, hlavní postavu Mafie dvojky, jak on se tam připlete, že za sebe má prostě miliony keců. Docela mě nasral, že to vypadá, že jak Mafia dvojka vůbec vlastně nemohla splývat s jedničkou, samozřejmě, protože jednička ta byla ukončená. Tak ale právě, jak to bylo uděláno u Mafie dvojky, že to skončilo, že tam toho, jak se jmenoval, no prostě toho Vitova největšího kámoše někam odvezli na konci Mafie dvojky, ale neskončilo to. Tak teď to asi nebude vysvětlený a trojka zase začne nějakým novým příběhem, ale uvidíte tam Vita Scaletta. No. A když se tak na to podívám, tak by to bylo asi všechno, takže takovej souhrn z Gamescomu a teď pádím teda do toho muzea, se chci kouknout, protože mě hokej baví. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte odběr, asi mě můžete určitě přidat do odběru a pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů a řekněte mi vaše názory na ty nové produkty, nové hry, které by měly v tomto roce a v příštím roce vyjít, co by na Gamescomu, jestli třeba tu herní scénu trochu sledujete, nebo jste takový ti zaujatí CS-kaři nebo LOL-kaři, který já nesnáším, vyvražíte. Fakt nesnáším to, jo? Když vás to baví, OK, ale prostě hrát jednu hru celý rok, nepochopím. Já jsem takovej, víte co, v hrách takovej, hraju, nehraju, prostě hraju to hodně a zajímám se o to, baví mě to, ale zase nejsem prostě ten zaujatý fanoušek, jako jsem a určitých her, ale ne takových těch CSek, LOLek, WoWka, no tohle. Nicméně, doufám, že se dnešní vlog líbil, pokud ano, to už jsem všechno řekl. Zkusím teda udělat ještě další vlog, a pokud se mě to povede. Pokud bude mít čas, pokud ano, tak ještě se uvidíme do vašeho vlogu. Já bych se tady sami rozloučil, proto to video by bylo všechno, mějte se pěkně a čau. To the world.